Tak samozřejmě se připravujeme tvrdě na to a máme tady skvělý hotel, skvělý zázemí a který jakoby ty kluci noví přišli, tak ukazují kvalitu a máme na to ještě chvilku, aby jsme se na to úplně plně připravili. Tak tohle to už bylo, už jsme si to náležitě oslavili a teď je plný soustředění na to, aby jsme zvládli začátek ligy, aby jsme se na to připravili a pak to hlavní to, kdo jsou ty předkola o Champions League. Já musím říct, že už docela jsem jako v klidu, že vím, co od sebe mám čekat a když to prostě jako teď nepadne, tak to prostě nepadne, ale padne to prostě jako v lize. A tam to jako by bude důležitý, takže hlavní je, že se do těch šancí dostávám a myslím si, že teď už to bude lepší a lepší. Musím vám dát za pravdu, tak už je to samozřejmě jako lepší, ale ty nároky jsou vyšší a vyšší jakoby na nás po týhle ještě sezóně, kterou jsme jako udělali, takže víme, jak to jakoby probíhá nebo bude to probíhat a my to zvládáme se vší parádou a doufám, že budeme vyladěni na to. Jo, tak hlavně myslím si, že spoustu kluků tady jakoby zůstáváme i kvůli té Champions League, aby jsme tu Spartu jakoby posunuli a aby jsme jí pomohli, protože taky nám jakoby pomohla ta Sparta, takže jí to chceme vrátit nějakým způsobem a tohle to je pro nás, pro všechny, můžu mluvit si myslím, že za všechny, že to je sen a doufám, že se nám to povede. Tak trémista nejsem, ale když budu ráno vstávat na to předkolo, tak si myslím, že to bude pro mě úplně něco jiného, než by to byl nějaký ligový zápas, ale už aby to tady bylo, protože se na to docela dost těším.